Das Nord an der Weg, Süd, Imperium, Saturn, Saturn. Message reçu. Veuillez vous déposer. Všechno začalo před 20 lety, což pro mne znamená před 2 hodinami. Svůj tehdejší stav nejsem to označit jinak než starodávným slovem splín, výrazem ze slovníku dávných poetů. První létající lidé dokázali překonat jak hranici zvuku, tak bariéru tepla. V začátcích kosmonautiky, tedy o celé věky nazpět, kdy začali první kosmonauti skákat z planety na planetu, dotkli se bran tak nesmírného prostoru, jaký si lidé do té doby nedovedli představit. Za hranicí světla pulzovaly miliony milionů neznámých a zcela nedostupných světů. Byl jsem v zajetí citu, který spolu s mravy a způsoby prvopočáteční éry lidstva už dávno vymizel. Padla na mě melancholie, všecko jsem viděl, všecko jsem znal. Žil jsem v kosmické lodi, která byla skvostná jako muzeum. Usmála se na mě sláva a štěstí. Požíval jsem výsadní práva básníka. Byl to vůči mě nejvyšší stupeň laskavosti, ale jako poslední spisovatel byl jsem také poslední globtrotter v dobách, kdy svět připomínal všecko možné, ale nikoli v globus. Byl jsem poslední objevitel v době, kdy se už nedalo vůbec nic objevit. Dělat bych byl mohl všecko. Měl jsem nejlepšího robota, pilota ve své kosmické lodi a na podporu svých vědomostí nejkrásnější soupravu náhradních mozků. Měl jsem robota sociologa, robota lingvistu, robota fyzika, robota pro semantiku, mistra významosloví a syntézy. Sám si nalezl stroj, který snímá z lidského rodu pradávnou kletbu. Neštěstí milovati, ale nebýt miloval. Stroji jsem dal jméno Leporella. Princip stroje je velmi jednoduchý. Stačí stroji dodat maximum informací o objektu naší lásky a neomylná a neúnavná Leporella dává neomylné a neúnavné rady, jak svést, jak dobít, jak ovládnout. Výsledek je štěstí smírnou příchutí perinku. Když vstoupil robot sluha, mrzutá nálada mě už přešla. Přinesl noviny a vložil je do čtenáře. Čtenáře nařídil na zvýšenou rychlost. Ohlasům činnosti svých bližních jsem se věnoval s pozorností značně roztržitou. Za to můj kocour Marcel okamžitě postřehl, že se událo něco neobvyklého. Přepojil jsem robota čtenáře na pozorné čtení. Jeden drobný vynálezce, a já se domníval, že toto zaměstnání už vymizelo, se po léta úplně sám pachtil, až jako první vyvrátil Einsteinovi a Langevinovi postuláty. Podařilo se mu sestrojit motor, s jehož pomocí se lidé mohou pohybovat ještě tisíckrát rychleji než světlo. Tím se jako zázrakem pootevřeli brány vesmírného prostoru. Ale opět se zavřeli. Výsledek propočtu astronomického i kartografického robota zděl jako ortel. I při této nadlidské rychlosti by mě nejmenší cesta stála 20 let života. To v mém věku už nepadá v úvahu. Klesl jsem na pohovku, moje sny se rozpadly. Byla to skličující chvíle. Čtenář pokračoval zvýšenou rychlostí. Cesty osudu jsou nevyzpytatelné. Náhodou se do čtenáře dostala nějaká lékařská revue. Prý se právě podařilo zkonstruovat zařízení, které může vyřazením životních činností udržet naživu jakýkoliv organismus po jakoukoliv dobu. 20 let by potom znamenalo třeba jen 20 minut. Nepředvídatelná náhoda mi postavila vedle sebe dvě naprosto odlišné možnosti. Nadsvětelný motor a vyřazování životních činností. Tím se cesta ke hvězdám konečně otevřela. Okamžitě jsem si řekl, to si koupím. A také jsem si to koupil. Dopravili mě domů, mé srdce jásalo. Ke kosmické lodi jsem připojil motor, který ji mohl nést do bezbřehých dálek, kam člověk dosud ani ve snách nepronikl. A ve strojovně jsem instaloval božský křišťálový člun, podobný tomu, v němž Osiris plula na své tajemné cestě vstříc jiným světům. Soupis neznámého nelze pořídit. Nevěděl jsem, kam se dostanu a nikdy nebudu vědět, kde jsem byl. Motor zaručoval po krátkém pobytu, který mohl trvat několik hodin, ale třeba i několik dní bezpečný návrat. Nevím proč, ale vyhlédl jsem si malý bod ve kštici Bereniky, nepatrné světélko, které však bylo celý vlastní vesmír s miliardami galaxií, z nichž každá měla miliardy sluncí.
Vstoupil jsem do svého křišťálového člunu a můj milý Marcel usnul proti mně a spal nejdelším spánkem v celé historii kočičí rasy. Pro mě znamenala cesta spánek beze snu. Pouze oči mých věrných robotů, jejich oči bez duše viděli, co lidské oči nikdy nespatří. Za světelnou hranicí se mění i sama podoba věcí. Deset let jako 10 minut. Přístroje plnili program. Cesta se chýlila ke konci. Podle mých pokynů se měl můj kosmický navigátor přiblížit k tomu ze sluncí, které zaujímá v některé z galaxií tohoto nového vesmíru podobné místo jako naše slunce v naší galaxii. Kolem tohoto slunce kroužily planety a jedna z nich byla jako sestřička naší Země. Byl jsem očarován, když z toho, co se nazývá nic, začala vystupovat k nevíře přesná podoba nás samých. Planeta byla obydlena. Moji roboti vyhlásili důkazy o existenci civilizace a lidského rodu. Bylo vidět města, domy, kosmický přístav. Rozhodl jsem se sestoupit a přistát. Vstoupil jsem do jakéhosi nádraží. Právě jsem překročil most sklenutý přes prostor a čas, křehký a pomíjivý most, po němž lze přejít jen jednou. Ocitl jsem se v bludišti. Srdce jsem měl stísněné, ale logika a geometrie bludiště mě uchvacovaly. Myslel jsem, že už nikdy nevyjdu ven, ale pouze do toho okamžiku, kdy jsem pochopil, že stačí pouze si přát najít východ a že východ ihned a jako poslepu najdu. Bylo nutno pochopit a hned bylo všecko v pořádku. Když jsem pochopil tyto dveře, kráčel jsem dlouhými chodbami, v nich jsem potkával muže a ženy, krásné, klidné, zářící. Tvářili se jako, že mě nevidí, aby mě neobtěžovali svou zvědavostí. Veden přáním dojít cíle, přišel jsem konečně do prostorného pokoje, kde mě pod znakem své planety v podobě větrné růžice očekával muž. Nemohu říci, zda to byl kníže, mudrc nebo vladař. Pochopil jsem, že se mám posadit. Ze země se tudíž vynořilo křeslo. Začal jsem líčit účel své návštěvy a svůj původ. Ale jasně jsem cítil pouta a závaznost zvláštní zdvořilosti společenského rituálu rozčleněného tak bohatě jako větrná růžice. Rozvažoval jsem každý svůj pohyb, každé svoje slovo. Kníže mi neodpovídal. V tom učinil posunek a mě se zmocnila úzkost. Ale jen do chvíle, kdy jsem pochopil vybranou zdvořilost jeho gesta. Ty čarovné květy tam byly proto, aby mě vedly. Když jsem se mýlil, květy se zavíraly, rděly, nabývaly křiklavých barev. A když jsem se vrátil na správnou cestu, opět se rozvíry. Takto šetrně veden, mohl jsem s knížetem mluvit, ani jsem provedl nějakou hloupost, ani jsem porušil rituál, který jsem neznal. Audience se skončila. Kníže mě pozval na jakýsi druh recepce, kde jsem se měl potkat s nejvýznamnějšími vědci, umělci a představiteli správy planety. Viděl jsem kolem sebe pouze klidné, vlídné a laskavé lidi. Ušlechtilost a laskavost, rovnováha a pochopení, to byly klíče tohoto světa, který neznal násilí a kde základem všeho bylo chápat. Měli mě rádi, obdivoval jsem se jim, když tu... Naivně jsem dosud věřil, že už dávno nemám léta na to, aby mi mohla potkat láska na první pohled. Barbara mě uchvátila.
Propadl jsem bezmeznému obdivu. Nevěděl jsem si rady. Jen jsem čekal, že mě ze zájmu o naší planetu požádá, zda si může prohlédnout moji raketu. Kontroloval jsem proto s úzkostlivou pečlivostí každý detail. Očekával jsem od její návštěvy všecko. Leporela zřejmě také. Bez dlouhého uvažování jsem však Leporelu vypnul. Chtěl jsem, aby případný úspěch patřil pouze mně. Konečně přišla. Měl jsem se k ní horlivě. Marně, jí šlo o naší zemi, ne o mě. Všechno jí vášnivě zajímalo, všechno chtěla vědět, všechno poznat, mravy, geologii, živočichy, rostliny, kulturu, hudbu. Roboti měli šílenou radost, rozštěbetali se jako vrabci, aby se blízkli. Pitomci. Byla to návštěva ohavně kulturní. Mohl jsem něco dělat. Celý skleslý se mi viděl odcházet s Berenikou, Henri Brulárem a braniborskými koncerty pod paží. Pochopila moje zklamání. To pořád ještě nevím, ale mezi dveřmi mi navrhla, abych jí oplatil návštěvu. Jako v mlhách jsem chápal, že mě zve. Srdce mi bušilo a chvátal jsem jako ještě nikdy v životě. U jejího domu jsem neviděl žádný vchod. Chvíli mi trvalo, než jsem pochopil, že stačí, aby si návštěvník duchu přál vejít a dveře už se otevřou. Chodbou se přicházelo do pěti holých a prázdných pokojů. Byl jsem zmaten, až mi přišlo na mysl, že patrně stačí, aby se důvěryhodný návštěvník rozhodl, že zůstane. První místnost byla bez pochyby předsí. Učinil jsem příslušné posuňky. Objevila se. Ze země se vynořila křesla. Rozmlouvali jsme. Druhá místnost měla být jídelna. Musel jsem se dále snažit uhodnout, pochopit. Ze země se vynořily židle a skvělá tabule. Ve třetím pokoji, což byl hudební salon, už to bylo velmi snadné. Pochopil jsem, byla to čirá konvence. Budoár ve čtvrté místnosti mi připadal krásný. Tímto vybraným postupem se určitě musí dojít do... Opravdu. Pátý pokoj byla ložnice. Uhodl jsem, vynořila se postel. Takovéto promyšlené pořadí bylo, jak jsem věřil, známkou, vlastně dokladem roztomilé zjemnělosti, něžné a ušlechtilé ohleduplnosti. Poprvé jsme se políbili. Teď jsem si byl jist, že mě miluje, tak jako já jí. Všecko bylo pro nás příznivé, žár citů, chvíle, příležitost. Už se to rozhodovalo. Když tu vstoupilo 6 postav, 3 muži a 3 ženy, přišli prostě za námi. 6 usměvavých, milých, klidných tváří a tak nějak čistých. Moje první myšlenka byla, že jde o její rodinu. Překonával jsem se tedy ve zdvořilostech, abych co možná zamaskoval, v jakém stavu roztoužení mě vyrušili. Měl jsem temné tušení, že jsem porušil nějaké tabu. Zdálo se mi, že ode mě něco očekávají. Nepochopil jsem co. Zbytek noci jsme trávili společenským hovorem. Nad krajinou, ležící v nebeském tichu, nastal úsvit. Počestný host musel pochopit, že nastala chvíle, kdy má odejít. Když jsem se loučil, Barbara mi slíbila, že mě navštíví. Postřehla, jaká hořkost mi zaplavila srdce.
Věděla, že se mohu zdržet ještě nejvýš 2 dny. Zavedla mě mezi jakési zříceniny do prostředí plného vzrušení a romantiky. Jako by mi chtěla napovědět chybějící slovo ve složité křížovce. Ruiny mluví k mé duši. Pochopil jsem, že mě miluje. Vrátili jsme se k ní. A protože jsem už znal všecky okolky jejich rituálu, proběhli jsme spolu všechna zastavení vedoucí ke svatostánku, daleko rychleji než z večera. Objal jsem ji jako šílený. Když tu vstoupilo opět 6 osob výš jako včera. A to mě hluboce zmátlo. Zdáli se už méně přívětiví. Jejich zdvořilost byla jakoby chladná. Můj diskrétní pokus o to, abychom byli konečně sami, Barbara odmítla. Chápal jsem čím dál méně. Jasný den pobídl počestného hosta k odchodu. Naše mravy jsou tak rozdílné. Nebuďte smutný. Přijdu zas. Přijde zas. Srdce se mi vzepjalo. Následoval jsem jí. Zprvu jsem se domníval, že stojíme před nějakým divadlem. Skoro jsem to uhodl. Byla to soukromá koncertní síň, nebo snad nějaký kostel, nevím. Ale byly tam varhany. Hrála tak, jako by si chtěla otevřít mé srdce. Nevěděla, jak dávno už v mém srdci je. Myslel jsem, že chápu. Pojď. Víš nyní všecko. Mé hodiny jsou sečteny. Buď musím navždy zůstat, nebo zítra odejít. Jiné volby jsem neměl. Vrhli jsme se ve zmatku přímo do 5. pokoje, nedbajíce ani na postup, ani na rituál. Znovu jsem ji začal objímat jako šílený. A 6 osob vážných a smutných bylo tu. Zdálo se, že jsou tak hluboce sklíčeny jako já sám. Něco ode mne očekávali, ale já nebyl z toho pochopit co. Byl jsem vyčerpán. Barbara také. Chápal jsem, že je všechno nenávratně pryč. Jestliže jsem se chtěl dostat zpět na zemi, musel jsem jít. A vrátit se zas někdy sem bylo vyloučeno. Ostatně jsem nevěděl, kde jsem. První den si mi daroval příběh císaře Tita a královny Bereniky. Milovali se a přesto se rozešli. Také naše světy jsou příliš rozdílné. Miluji tě. Ty miluješ mne. A odcházíš mi. Nezapomeň na mě. Já na tebe nezapomenu nikdy. A nyní běž a už se neohlížej. Utekl jsem tedy. Nejsem osoba z tragédie. Mé srdce se svíjelo v docela obyčejném zoufalství a do svého křišťálového člunu jsem vstupoval jako do hrobu. Odletěl jsem. O cestě nevím samozřejmě nic. Dalších 10 let, pro mě dalších 10 minut. Vynořili jsme se v našem rodném vesmíru. Nechtěl jsem se vrátit na Zemi přímo. Zastavil jsem se na Hyperionu, malé oběžnici Saturna. Je to tedy 20 let. Pro mě to byl pouze další víkend. Pracuji. Moji roboti zamračení a smutní třídí svou ohromnou dokumentaci. Co se mi to stalo? Kdo by mi to mohl říci? Možná, že Leporella. Její první lakonicky stručnou odpověď jsem nepřijal, nerozuměl jsem jí. Ptal jsem se jí znovu, zasypával jsem jí otázkami. Vysvětlení jsem nedostal, vyčerpalo mě to. S pochybami jsem hleděl na svou rozsáhlou kroniku.
na marnivou snahu lidí stavět sebe vždy a všude do středu veškerého světa, což pak jiní tvorové jsou povinni podobat se nám. Byl jsem jako ten starý kreslíř z dávných dob, který nechal žít a myslit medvědy, kočky nebo dinosaury jako lidi. Nic nemohlo onu planetu ani muže a ženy na té planetě přinutit, aby se podobali nám. U nich bylo všecko uspořádáno podle osmera hlavních bodů větrné růžice. Osmerým způsobem se stravili, osmerým způsobem odpovídali, osmerým způsobem žili a pod osmerou způsobou milovali. A jestliže tedy Barbara nechala vstoupit těch šest osob, které mě tak dráždili a tak vyváděli z míry, pak jen proto, aby se mi pokusila říci, že souhlasí, a nikoli proto, aby mi naznačila, že odmítá. Chtěla dovršit naše spojení a nikoli je znemožnit. Já tupec jsem měl za to, že způsoby našeho života platí pro celý vesmír, zatímco na ně nemůžeme vždycky spoléhat ani zde ve styku mezi sebou. Jiná příroda, jiné mravy, jiná mravnost. Všechno navzájem souviselo. Moje neschopnost pochopit mě vzala možnost dosáhnout cíle. Měla pravdu, Berenika. Naše světy příliš pevně tkvěly v každém z nás. Já je považoval za šest soudců a vlastně to bylo šest spoluúčastníků, skupina katalyzátorů nutných pro harmonii. To jsem nepochopil a byl jsem právem potrestán. Pro svou slepotu a marnivost jsem ztratil Barbaru. Její obraz mi zůstává. Mé duše se však zmocnila hořkost a marná lítost. Ale chci-li žít, chci-li přežít, musím se z toho dostat. I po Hamletově smrti jde život dál a znějí Fortinbrasovy trubky. Denodenně, každou minutu letí světem tisíc vznešených tvorů. Budu smuten, oni budou dojati, změnil jsem se, budu je mít rád pro ně samé, takové, jací budou, spanilí, soucitní. Mohu ještě vyhrát lecjakou bitvu, mám nesrovnatelnou zbraň, žár tisíců sluncí v srdci. Alla festa, una gran festa a preparar. Se trovi in piazza qualche ragazza, tengo con quella cerca menar. Tengo con quella cerca menar, cerca menar, cerca menar. Senza alcun ordine, la fantasia, il minuetto, il la follia, il la rimanna, fare i ballar. Il minuetto, fare i ballar, il la follia, fare i ballar, il la rimanna, fare i ballar. Egli fa canto, fa l'altro canto, con questa quella, uomo leggiar, uomo leggiar, uomo leggiar. Alle melista, tu mamma divina, una decina devi aumentar. Alle melista, una decina devi aumentar. Se trovi in piazza qualche ragazza, tengo con quella, cercami da. Alle melista, tu mamma divina, una decina devi aumentar. Una decina devi aumentar, una decina devi aumentar, devi aumentar, devi aumentar, devi aumentar.